Procvičíš si čtení souvislého textu. V sadě. Děti šly ze školy domů. Běta na ně volala. V našem sadě sněží. Děti se smály. Venku je přece teplo. Běla povídá. To nesněží, víte, co to je? Zafoukal vítr. A na zem padají bílé lupínky z kvítků. Děti běžely, po pěšině do sadu. Všude bylo pěkně bílo. Podívali se nahoru, do koruny třešně. Z kvítků tam zůstaly jen malinké zelené kuličky. Až dozrají, budou pěkně červené. Celé video si nyní přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti celý článek.